vybrat se, že tohle video bude vážně extrémní, protože jsme se rozhodli zahrát si Semi Láva na 24 hodin a někdy to bylo fakt šílený. Takže jestli tě zajímá, kdo tuhle challenge vydržel, tak rozhodně sleduj až do konce. Čau, já jsem Nufizi a vítám vás u svýho dalšího videa. Lidi, v dnešním videu nás napadlo natočit challenge, kterou máte fakt hrozně moc rádi, a jak se můžete podívat, tak jste ji dokonce vyhlasovali i u mě na Instagramu. Takže lidi, z toho důvodu si dneska zahrajeme Země láva, což je challenge, při který pokud kdokoliv z nás řekne Země láva, tak ti ostatní mají 5 vteřin na to být kdekoliv kromě země. Takže lidi, jsem fakt zvědavý, jak to dneska dopadne. Každopádně, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, můžete i vedle natlačit zvonečku, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak jo, já to nebudu pokecávat a pojďme začít! Lidi, jak se můžete podívat, tak kluci se teď momentálně nacházejí dole u kulečníku, takže si myslím, že bych za nima mohl dojít a zkusit je překvapit. A jsem zvědavý, jestli si budou mít kam hned vlézt. Hej kluci, Země láva! Cože? Je! 4, 3, 2, 1! No teda? Dobrý, jste v bezpečí, oba dva! No teda, tak to jste zvládli fakt na jedničku. Dobře, máš tam docela hezký výhled. Lidi a Fizi, já to mám blízko k druhému patru teďko. Ale tam je láva, tam les nebudu. To je pravda, Domčo, tam radši neles. Každopádně, jseš fakt borec, no. Víčo, ty jsi tam nějak lehu. No, no teda. Já tu mám docela pohodlíčko. Aha, no tak dobře, kluci, tak dáme konec slávy. Tak, můžete jít zase zpátky hrát kulečník. Tak co říkáte na dnešní challenge? No, myslím si, že to je docela v pohodě zatím. Zatím jo. Lidi, já si myslím, že dnešní challenge je fakt legrační. Pokud se vám líbí, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme tady dát takových 50 000 pro další Země láva. A já vím, že Země láva se vám fakt hrozně moc líbí. Každopádně zapomněl jsem zmínit jedno důležité pravidlo. Pokud se kluci a já nestihneme někam vlézt do 5 vteřin, tak to znamená, že automaticky prohráváme. No, lidi, bohužel dneska není žádná výhra, ale rozhodně jen tak prohrát nechci. Lidi, právě teď kluci jsou za mnou ve skladu a balí balíčky, který vy jste si objednali z fizishop.cz a my teď půjdeme za nima a půjdeme jim dát Země láva. Kluci! Země láva! Co? 5, 4, 3, 2, 1! Tak, zvládli jste to, a kde je Humy? No tak to by mě taky zajímalo, ale Humy byl někde u Nerfek. Jo. Humy? Kde jsi? Já tady uklízím Nerfky. Pro tebe to platí taky! 5, 4, 3, 2, 1! No! Stihl jsi to! Stihl jsem to jen tak a málem jsem se rozsekal, ale držím. Domčo, už to prosím ukončí, protože ten stůl praská, já se bojím, že se propadnou dolů. Tak kluci, konec slávy. Konečně. Dobrý, díky. Bál jsem se, že to se mnou spadne. To já taky, Víťo. Humy, a co ty? Dobrý? No, moc ne, málem jsem spadnul a ještě jsem se takhle poranil. A dokonce jsem tady uštíp kus dřeva, takže Fizi mu ani slovo. Pšš. Tak jo lidi, tentokrát jsem se toho ujmul já a jsem docela naštvaný z toho skladu, tam to vůbec nebylo příjemné, ještě mě pálí ruka. No a kluci jsou tady vedle v místnosti, tak se na ně půjdem podívat a doufám, že někdo vypadne a řeknu jim, Země láva. Kluci, Země láva! 5, 4, 3, 2, 1, teď! No, máte štěstí. Co víte, stihl si to? No, ale jen tak, málem jsem to nestihl. Já taky jen tak. No, máte štěstí, jdem se podívat na Fiziho. Hele, Fizi, ty tady vysíš jak nějaká opice. Humy, prosím, ukonči už tu lávu, fakt mě bolí ruce. Ne, ještě tomu dáme pár minut, ne? A tohle je fakt nefér, lidi. Domča si byl slesky na kauč a Víťa je v kuchyně, mají to oba dva jednoduchý. Co jsi vybral, Tomáš, Fizi? Humy, já už to nezvládnu, mě fakt bolí ruce totálně. Konec lávy. To si děláš snadnu, Humy, ne? Nedělám. No tak to je super, no dobrý. Tak to jsem první, kdo dneska prohrál, ach jo, dneska to bylo fakt rychlý. No vypad si rychle, měl jsi vybrat lepší místo. To jsem měl. Lidi, jak se můžete podívat, tak kluci tady teď momentálně hrajou basket a přijde mi, že spíš blbnou, než aby pořádně hráli. Takže si myslím, že bych za nima mohl dojít a říct jim Země láva. Já si myslím, že to bude teď celkem legrační, protože když se podíváte, tak široko daleko skoro nic není. Hej kluci, Země láva! 5, 4, 3, 2, 1. No teda, stihli jste to?
Já rozhodně. Jo. No, Píťo, já co už, ty? Já už nemůžu. Ty už nemůžeš? Ne. No teda, vypadáš tady fakt zajímavě, ale ještě nekončíme. A tak to jsi prohrál. Ne. No, prohrál, Píťo. Bohužel jsem ještě neřekl konec slávy. No, tohle se fakt nedalo vydržet. No, to ti věřím. Měl jsem vymyslet něco lepšího, Víťo. No, to jsem měl. Když se podíváš na Humiho, tak ten si tady takhle krásně vlezl na nějaký hnojivo. Ale mám to taky dost těžký, nemyslíte? Přesně tak. Domčo, měl si to jen tak, ale zvládl si to. No, Fizi, jak se můžeš podívat, tak tady sedím na nějaký popelnici a hrozně smrdí. No, to ti věřím. Každopádně málem ti uhořela botička. No, to možná jo, ale už můžu svíst, prosím. No, kluci, tak dobře, konec slávy. Tak, takže Domčo, ty už můžeš jít beztrestně a ty Humy taky. A mi se tady docela líbí, tady jste se docela pohodlný, lepší než lavička, ta je tvrdá. Aha, no dobře, tak tam klidně zůstaň. Lidi, upřímně jsem fakt hrozně moc rád, že Víťa vypadl taky, tudíž už jsme dva. A napadlo nás Víťou, že bychom mohli za klukama zajít do posilovny, protože momentálně se v posilovně nachází Domča a Humy. A lidi, myslím si, že v té posilovně by mohla být země láva fakt extrémní. Jsem zvědavý, za co se tam zavěsí. Tak jo, pojďme za nima. Víťo, myslíš si, že jeden z nich už vypadne? No nevím, v posilovně je to docela těžký, no. Když budou zvedat nějakou činku, tak hlavně, aby na ně nespadla. No, to je pravda. No, je to tam celkem nebezpečný. Tak jo, pojďme za nima a pořádně na ně zavbi. Dobře, jdu na to. Tak pojď. Kluci! No? Zemláva! Co? 5, 4, 3, 2, 1. Dobrý, no, stihli jste to oba dva. Dobrý, jde to, Domčo? Nejde? Udrží se tam dlouho? No. Humy, ty jsi mě minule vychutnal, tak já tebe taky. No. Takže rozhodně se nepouštěj. No to nebudu, mám to o něco lehčí než ty, ale taky to není zrovna nejlepší. No. Myslím si, že teď spíš trpí Domča než Humy. No, taky si myslím, co Domčo, jak to dáváš? Humy, tak už to nedávám. No, to je vidět, Domčo, ale musíš ještě vydržet, no teda. Nechutnej si radši Humyho. No, hlavně si říkám, aby nespadl ten boxovací pytel. Dobře, kluci, tak dáme konec slávy. Tak jo, můžete jít dolů. No teda, zvládli jste to. Takhle pozadí, že se někam schovat je dost těžký. No, to teda. Teda vyskočit. Oh, tak jo, zatím jste to zvládli, ale už je to jen kdo z koho. Lidi, jak se můžete podívat, tak Domča a Humy tady momentálně hrajou badminton a já si myslím, že bych za nima mohl dojít a říct je země láva. Já si myslím, že teď to pro ně moc příjemný nebude. Hej kluci, zem je láva! 5, 4, 3, 2, 1, konec! No teda, Domčo a Humy, to si děláte srandu, jako vážně si Domčo v bazénu? No, teda Domčo, ty jsi fakt extrémista. A trošku zima je, ale vydržím tady. Jo, no tak to jsem zvědavej. Lidi, když se podíváte na Humyho, tak ten je takhle hezky na stole. Jsem zvědavej, jak tam Domča dlouho vydrží. No, to já taky. Co, Domčo, ty odcházíš? No, to je pravda. Přesně tak, ve vodě láva teda není, protože je tam voda. Co, ty odcházíš? No, tak v tom případě jsi prohrál. No teda, takže Humy, dneska seš úplný výherce, konec slávy, můžeš jít dolů. A je dneska nějaká výhra vůbec? Není, bohužel. Protože jsem dneska vyhrál, děláš si srandu. Ale seš výherce. Potřebuji si vydělat na nový telefon, tam ten mi úplně chcupnul. Tak příště. Tak lidi, já si myslím, že dneska jsme už asi úplně na konci. Za mě tahle ta challenge byla fakt legrační, ale trošku mě mrzí, že jsem vypadl jako první. Každopádně Humy ho určitě mrzí, že taky nic z toho neměl. Takže lidi, pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně běžte dolů, klikněte tlačítko lajku a pojďme tady dát pro Humyho co nejvíce lajku. Nejlepší by bylo třeba takových 50 tisíc. Tak jo, pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru, tak rozhodně běžte dolů a klikněte a můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího videa zase čau! Počkej, scháníš v Nerf zbraně barevný sliz a nebo chceš mít nový design fyziomerče? Koukni do popisku na stránku physishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať už tě nic neunikne. Měj se hezky, čau!